Takže babička a děda. Ne, babičku a dědu. Babička a děda Tomáše Matějky, ať se dostaví sem k pódiu. Tomáš si to s náma tady taky užije. Umíš komentovat? Tak tamhle letí padák, hele, to je mistr světa Petr Matoušek. Vidíte, letí na padáku, je to vlastně křídlo paraglidové, které samo dokáže kluzat i bez motoru, ale Petr si vzal motor na záda, sedí na takové pěkné sedačce a Petr nám předvede, jak se létá, taková vyšší pilotáž, taková jemná akrobacie a létání okolo pilonu. Petr Matoušek, jak jsem říkal, reprezentant České republiky, několikanásobný mistr České republiky a mistr světa úřadující. Jinak je to také člen Nirvana Racing týmu. Nirvana Systems je firma, která vyrábí tyto motorové stroje, motorové padáky, motorové pohonné jednotky. Ten padák, který má se také šije ve Zlíně, je to všechno produkty Nirvány české společnosti Nirvana. Petr nám teď předvede nějaký pár opiček, jinak v motorovém paraglidingu se soutěží v klasických disciplínách, jako je navigace, nějaké technické dovednostní disciplíny, přesnost přistání a nově také ve slalomu. A právě trochu z toho slalomu nám Péťa, až se povede na fulkrum ten pilon, ukáže. Jinak Petr je samozřejmě pilot, který nám ukáže takovou pokročilejší pilotáž, zrovna jako teď, nějaké vinkouříky, kdy se nám takhle pěkně kýve ze strany na stranu. Podívejte, co ten Petr dokáže, i takhle uchem toho padáku se dotknout země. Všechno létadřiny od říkání a tréninku. Jinak na tom padáku nemusíte létat jenom takhle. Nemusí se létat jenom takhle akrobaticky, ale je krásný si to vytáhnout ráno z auta a jít si jenom tak zalítat, podívat se na ty mlžky. Prostě předtím, než jdu do práce na tu 11. Přesně tak, zbudit sousedy, trošičku je poškádlit, zamávat jim. Jak jsem říkal už včera, fanoušci motorového paraglidingu se dělí, nebo diváci motorového paraglidingu se dělí na ty, kteří nám buď to mávají, anebo hrozí pěstí. Protože ono takhle v neděli odpoledne, tady na letišti se to snese. A když vám v neděli odpoledne lítá motorový paraglidista 3 hodiny okolo baráku. To je lepší než cirkulárka. Je to něco jako ta cirkulárka, no. Takže kolikrát letíme a vidíme, že nám to mávají, tak říkáme, tady nás ještě neznají. Jinak děda a babiska už se našli. Babiska to má gratis, děda to bude mít drahý. Tak Petr Matoušek loni na mistrovství světa, premiérové mistrovství světa v tom slalomu okolo pilonu skončil na nepopulárním 4. místě ve své kategorii, ale mistrem světa se stal kurz pilot. Řegoř Křižanovský, který létá také na strojích Nirvana, takže reprezentuje českou firmu. Jinak v té disciplíně dominují Francouzi, Němci, Britové a samozřejmě Poláci, to je taková největší špička. A ten Řegoř jim to, jak se říká, natrhl. Jak ta disciplína nelétá se jenom okolo jednoho pilonu, ale létá se těch pilonů většinou, jsou různé obrazce. Kdyby se to dalo přirovnat k něčemu, tak přirovnal bych to k letání pilotů EVEC. Oni využívají různé kouřové efekty. No, já teda na tom padáku lítám, ale takhle jako Petr ne. Já lítám teda, já taky ne. Já lítám rovně. A z tohohle toho mi ten vás po zádech, ale samozřejmě ten kontakt se zemí může bolet, ale já věřím, že Petr to má těmi svými tisíci, několika tisíci hodinami, který na tom má nalítáno, jak si říkám, pak. Včera tady byl dotaz, jak se vlastně mačká plyn, když chci přidat plyn nebo ubrat plyn? Jasně, řekneme si něco o té technice. Plyn máte na levé ruce nebo na pravé, jak to tomu vyhovuje, takový bouten, hanko a vlastně něco jako brzdička u bicyklu, prostě mačkáte nebo u kola. Když stisknete plyn, motor jde do otáček, stoupáte, když ten plyn tak motor jde do volnoběhu, se klesáte. Jinak ten stroj má zhruba 33 koní výkonu, tohle je Nirvana XT NS 230, takže je to 230 motor, 230 kubíků.
dává těch 33 koní. Celý to váží tak 30 kilo i s palivem, takže ten start je potřeba velkou se rozeběhnout. Potom vlastně odstartovat, pak když to nese ten panák. Nejde se do toho normální naturál s olejem, protože je to dvoustatní motor, jednová let. Spotřeba zhruba 3-3,5 litru benzínu na hodinu letu. Takže s tím dokážete vydržet s nádrží 14 litrovou i 3-4 hodiny ve vzduchu. Samozřejmě, když Petr tady vítá tyhle ty opičky, tuhle tu jemnou akrobačku, tak to, tak si to veme o něco víc. Takže pilon máme nafouknutý. Ano, já bych se k tomu nevracel, k této naší včerejší suce. Ale je pravda, že dneska je takovej, jak po požití nějakých těch tabletek. Vincá se tam. Je takovej hodnější dneska, by se mohlo říct. Včera nám trošku zlobil ten pilon. A pozor, Petr nám vypnul motor a přistává. Vidíte, že to přistává i bez motoru. Klasická otázka, co se stane, když se vypne motor. Tak to je asi všechno, takže pilon se nám napouknul. Petr možná taky, protože se pilon napouknul pozdě. Takže nám ukončil ukázku. Dámy a pánové, Petr Matoušek, reprezentant České republiky a úřadující mistr světa vám předvedl pokročilou pilotáž motorového paraglidingu. Jinak naučit se lítat s tím motorovým padákem trvá zhruba týden. Petr je taky instruktor. Tam po levé straně na konci dráhy mají stánek naše dvě letecké školy. Kdybyste měli zájem o to naučit se létat na motoru s padákem, tak se tam jděte podívat, můžete se rovnou přihlásit nebo zjistit další informace. A stejně tak, jako se tam můžete naučit létat s motorovým paraglidem, tak se tam můžete naučit létat s ultralehkým vírníkem, protože letecká škola Flyway, která tam má ten stánek, tak nejenom učí létat s motory, s motorovými padáky, ale také s ultralehkými vírníky. Konkrétně s ultralehkými vírníky značky Autogyro, německé výroby, které se nevyrábí kompletně v Německu, ale už se skládají ve firmě Nirvana Systems ve Zlíně. A ty nám předvedou za chviličku malou ukázku. Co je to výroba?